Naši hrají v modrých dresech a Srbové červených. I druhé vystoupení českého národního týmu na mistrovství Evropy ve volejbalu mužů do 20 let v utkání se Srbskem, z něhož sledujeme také reportáž, doprovázela bouřlivá atmosféra zcela zaplněné kuřimské haly. Český výběr si po prvním zápase, který prohrál těsně v tiebreaku, chtěl spravit chuť a do utkání se Srbskem vlétl vedením 2-0 na sety. Srbské hráče to však nepoložilo, právě naopak, a zápas dokázali srovnat až na 2-2 a rozhodnout to znovu musela zkrácená hra. V ní mělo bohužel od začátku navrch družstvo Srbů a tak český tým podruhé za sebou na šampionátu prohrál 2-3. První set začal tahanici o každý míč až do stavu 8-8. Oba týmy vstoupili do zápasu koncentrovaně s vědomím, že každý získaný bod bude velmi důležitý pro postup do závěrečné fáze turnaje. Zlom nastal za stavu 10-10, kdy se českým hráčům povedlo odskočit na 10-13. Srbsko se sice domácím dokázalo přiblížit na rozdíl jednoho bodu na 15-16, fanoušky ale v zápětí nekompromisní s mečí uklidnil Filip Ureš na 15-17. Poté právě tento hráč postavil se na servis a i přes pokus o zavedení rozjetého českého týmu timeoutem ze strany srbského kouče, tam se trval až do stavu 15-21. Srbsko se v koncovce ještě dlouho pokoušelo soupeře dotáhnout až na 20-22. Útok Lukáše Čekety na 20-23 a v zápětí dva skvělé servisy s rukou kapitána Petra Špuláka však znamenali vedení domácích 1-0 na sety. Úvod druhého dějství byl opět vyrovnaný do stavu 5-5, tentokrát to ale byli srbští volejbalisté, kteří se začali tahat za kratší konec až do stavu 9-6. Česká odpověď na sebe dlouho nedala čekat, upravili stav utkání na 12-13. V útoku se vlískl opět Filip Urev a Srbsko si vzalo oddechový čas. Následovalo eso Ureše a přesná smečená vodičky a hned to bylo 12-15 a srbský kouč znovu zastavil hru timeoutem. Češi zářili i dál a po jejich vyraženém bloku byl stav 13-18. Srbsko naopak kupilo chyby a za stavu 14-21 potom tým Přemysla Obdržálka už pak žádný zvrat nepřipustil a v koncovce proměnil hned úvodní první nabídnutý setball na 17-25. Srbští hráči se však nevzdali a domácí museli stejně jako v předchozím setu dotahovat jejich vedení na 10-7. Tentokrát ale Srbsko zpřesnilo hru, přitvrdilo v útoku a svůj náskok si drželi až do stavu 18-13. Český tým se marně snažil zpět dostat do rytmu a to byl už stav 21-13. Srbsko se tak po výhře 25-16 radovalo se zisku svého prvního setu na šampionátu. Čtvrtý set byl bitvou o každý míč až do stavu 6-6. Srbsko však v zápětí zopakovalo scénář z předchozích dvou setů a odskočilo na 10-6. I přes mohutnou podporu fanoušků kuřimské haly se českým hráčům nedařilo přiblížit se svým soupeřům na dosah při stavu 15-10. Dále pak při stavu 18-12 znamenal oddechový čas pro domácí, ale ani po něm se český tým nedokázal zvednout a Srbsko výhrou 25-19 poslalo utkání do rozhodující zkrácené sady. V tiebreaku Srbsko pokračovalo ve svém tlaku a ujalo se vedení 3-0.
Český tým se snažil stále srbské volejbalisty dotáhnout až do stavu 8-6, rozjeté Srbsko se mu ale zastavit nepodařilo. Po prohře 15-9 si tak Česká republika připsala do tabulky pouze jeden bod, nikoli dva za vítězství.
Takže naši v modrých dresech, Srbové v červených a hraje se tiebreak. Pro volejbalové neználky upozorňuji.